Ahoj, dneska se podíváme na takovou specialitku, na novou technologii Bosch e-bike ABS. ABS-ko vlastně systém, nicméně obdobný, jako už se hromadu let používá v autech a na motorkách. Nyní přichází i na horský kola. Bosch už s tím jednou, už to jednou zkoušel, s tím jednou jako si hrál. Tehdy to nemělo moc velký úspěch, protože to byla veliká krabice, bylo to složitý, těžký. Dneska je tady nová generace, která vypadá jinak, váží sotva nějakého půl kila a funguje jinak, je to jinak naladěný. Větší představení je v samostatném článku, dneska spíš to bude o těch praktických dojmech. Úvod můžeme vzít poměrně obecně. Důležitý je, tady je ovládání, nová generace, propojená ideálně tadyhle s počítačem Kyox 300, kde se právě dá krásně všechno ladit. Tadyhle je třeba statistika, doba brždění, ABS-ko v režimu trail, vypnout ABS-ko nebo allroad. Allroad je pro cestovní kola, není tak agresivní, off je jasný, to je vypnutý, trail je pro náročný ježdění v terénu. Systém bošáckýho e-bikeovýho ABS využívá tvarově specifický páky brzdový, tady je označení ABS, jsou tam prostě čidla. Tu páku bych si dokázal představit trošku jinak tvarovanou, ale dejme tomu, je to prostě první generace tohoto systému, takže další důležitý prvek je tady dle řídící jednotka, která i rozděluje a tlumí brzdný výkon, řídí prostě kolik brzdný síly má jít na přední kolo. Bosch e-bike ABS pracuje s předním kolem, s přední brzdou, tam se tlumí ten výkon, tam se to ladí podle situace. Tak je tam přídavný kotouček, který a čidlo, otáček, měří se otáčky kola, to samé je vzadu. Systém porovnává rychlost a otáčky kola, chování předního, zadního, náklon bajku a tak dále, tak dále. Obecný úvod do tématu Bosch e-bike ABS můžeme tímhle uzavřít a spíš si ukážeme, jak to funguje v praxi, co jsem zjistil za 2 dny, kdy jsem na tomhle kole mohl řádit. Je to určitě zajímavý, koukněte sami. Jedna z fází testu bajkového ABS. Našel jsem si jeden tady jako docela prudkej drolivej sjezd. Už jsem ho jel s ABSkem. Teď ho jdu zkusit bez a pak teda ještě jednou na záznam s ABS, ať to porovnáme, takže doufám, že mě to teďko nevytrestá, jak už předtím ABS vždycky fungovalo. Kdo je jistější, já nebo ABS? Zatím dobrý. Jako jde to, cítím to, zkušený biker asi, jo, no hodně rád. Testovací úsek za mnou. To dobrždování. To rozjedu. Tak se to hrne. No, dolů se to jezdí, nahoru to je taky docela v pohodě, když tam má člověk motůrek. Tady se musím zastavit, protože do nastavení mě to logicky nepustí za jízdy. ABS off, ABS trail, allroad si necháme nějaký méně náročný terén. ABS trail aktivováno. Tak, stejný trail. Už jedu po třetí, po čtvrtý. A tentokrát teda po druhý s ABS-kem. What's the difference? Jaký je rozdíl? A já to cítím, po třetí toho se neblokuje. Bez ABS-ka je to víc na mě. Takhle prostě
držím konstantně brzdu a ono si to něco dělá. No, ve bržení na jednom šutru mi to ulítlo, ale pak se ABS-ka se zpamatovalo. Jedna základní poučka. Když má člověk to ABS, tak nesmí brzdit tak, jak je zvyklý, natažený ruce a těžiště dozadu, protože tím se odlehčí přední kolo a ABS-ko prostě nebere. Když to člověk udělá normálně, tak to je schopný nějak kompenzovat. S ABS-kem je opravdu potřeba viset na tom předním kole a věřit tomu, protože předek se nepřebrzdí, zadek se nezvedne, funguje tu ukázka. Až to jako nebrzdí vůbec nic tam má. Hele, brzdím jako vůl a nic. Brzdím jako magor. No, radši na zem. Nezvedne se. Pro opakování. Bez ABS-ka, jo? Smykuje a zvedá se mi zadek. Jo, to je ten rozdíl. Tak pro velký úspěch tady ještě jednou střihnu tuhle spodní Beach Flow sekci, která je ale luxusně přesklá. Šumíká se to jako hovado. Ale ono to hezky ukáže. Právě že díky tomu člověk má takovou a předek pak jako hezky drží a neustřeluje. Až by to měl tendenci. Protože některý těch dronových zatáčky jsou takový. Pak to jenom urvat a lehnout na zem. Tak nějaká základní zjištění, poznání, prozření ohledně Bosch Pike ABS. Zatím jsem s tím dal pár trailů. Není to špatný. Ve většině případů vlastně to na mě působilo takovým velice slušným přirozeným dojmem. Člověk prostě jede a hodně rychle na to zapomene. Přestože dneska je to teda extrémně drolivý a přeschlý, tak vlastně žádný krizovky na těch místech, kde je potřeba za to pořádně vzít za brzdy a chramstnout za to, a zároveň je to drolivý a třeba utažený zatáčky, tak je to takový hezky plynulý, čitelný. Člověk prostě má lepší flow. Myslím si, že když se na to zvykne, zvyknete, tak pak se asi dá jezdit i líp a rychlejc a čistějc a plynulejc. Jedno překvápko, jedna krizovka, která nastala, když jsem přiletěl takový hrb a pak to šlo hodně dolů, tak jsem přirozeně prostě natáhl ruce, posunul se těžištěm dozadu, sáhnul na brzdy a v tu chvíli, jak bylo přední kolo odlehčený, tak to neudělalo nic, tak to prostě nebrzdilo, ta brzda povolila. Bylo to trošku zvláštní, pak se jako chytla, no, ale člověk pak jako musí v určitých místech trošku na to myslet a opravdu to přední kolo mít dostatečně zatížený, protože jinak to prostě odbrzdí na hranici smyku, tak najednou to povolí a může to být někde jako nepříjemný, ale obecně to vypadá, že to je vyladěný dobře a by to mělo být funkční. Takže zatím za mě z 80-90% spokojenost. Tak druhý lehčí sumář z
půlky druhého testovacího dne ze dvou, který jsem na tohle kolo měl. Jaký jsou dojmy? Veskrze pozitivní. Pořád mám pocit, jako, že to funguje hezky, že to dělá to, co má, to, co je slíbený. Opět se mi potvrzuje to, co jsem si už vyzkoušel včera, když to hodně sypký, vůbec to nedrží, když člověk jako automaticky jde hodně dozadu, natáhne ruce, odlehčí přední kolo, šáhne na brzdy, jako občas tak to brzdí a pak prostě kdyby ve chvíli, kdyby měl přijít smyk, tak to povolí, ujedou vám ruce, je to takový zvláštní, těžko se to předvídá, takový nepředvídatelný. Zajímavý je, když se člověk porovná, vypne se ABS-ko, jezdí chvíli bez něho, tak vlastně takovýhle momenty taky zažijete, taky se člověku stane, že jede, šáhne na brzdu a teď jakoby cítí, že to přední kolo má tendenci si urvat, tak sám tu brzdu povolí a přitáhne třeba víc zadní, nebo jako šmikne si a je to takový, člověk to prostě cítí, vnímá sám a je taky jako přirozenější. Když to za vás udělá ABS-ko, tak se člověk prostě jako lekne trošku. Ale to je vozvyk. Ještě jedna aktuální zkušenost. Teď jsem si dal tady jeden trail. Jedno kolečko bez ABS-ko, druhý s ABS-kem. Zajímavé, že i to chování pánky je jiný. Když je vypnutý ABS, tak je prostě taková měkká, vláčná, přirozený, jako má průběh. A jde to automaticky. To jsem se třeba bál, že jak si zvyknu jezdit s ABS-kem, tak pak když si ho vypnu, že to bude divný. Není to divný. Prostě cítím to tam přirozeně a funguje to a hlava, tělo, všechno prostě si pamatuje ty pohyby a tak zvládá to. Když se zapne ABS-ko, tak ta páka je taková trošku tvrdší. Je tam takový jakoby umělej odpor občas, kdyby ta páka stuhla. Není to jak u starých ABS, u aut, když člověk šnápl na brzdu a úplně to trrrr cítil, jak to prostě vibruje ten pedál. To se tady neděje. Chová se to trošku jinak, no. Je to zajímavý, je to jiný, ale funguje to a rozhodně to není špatný a rozhodně si nemyslím, že by to byl úplný nesmysl.